Pane řediteli, v městských lesích probíhá sociologický průzkum. Zeptám se, kdo ho provádí a proč jste se vlastně rozhodli pro tuhle záležitost? Ve spolupráci s námi provádí Hradecká univerzita katedra sociologie a můj kolega, pan inženýr Růza, se stal doktorantem na Vysoké zemědělské univerzitě v Praze, kde na katedře ekonomie pod vedením profesora Šišáka, vlastně jeho součástí doktorantské práce je i výzkum návštěvnosti a ohodnocení těchto sociálních funkcích. Je to unikum v republice, proto i škola, i vlastně univerzita se toho chopili, vidí v tom potenciál do budoucna, vlastně dá se to rozvíjet různými směry, tento průzkum, a nám to řekne o tom, kolik lidí, kudy a kam a za jakým účelem vlastně zde chodí. Takže jednou měsíčně zde, je to na střídačku, buď to středy, anebo soboty. Zde zhruba na 20 místech se obestaví jako při dopravním průzkumu žáky ze sociologické teda fakulty univerzity tyto místa a ty mají různé dotazníky, kde vlastně čárkují podle způsobu, buď to, že je to pěší, kolář, berou se i auta odstavená, třeba na Krňovice, kolik těch aut za den se tam odstaví, anebo jsou včetně teda stánků našich, kde probíhají nějaké detailnější průzkumy dotazníkové celoměsíční, teďka rok to bude probíhat, dotazy, odkud ty lidé jsou, jestli jsou zde poprvé, jaká je to věková skupina, třeba jestli sem chodí se psy anebo s rodinou. Jo? Nás zajímají vlastně spíše tyhle detaily, ne to, jestli je zde dostatek košů a uklizený les, a protože každý může mít i na ty služby anebo na to názor jiný, jedni řeknou, že je zde toho moc, druhý, že jim to chybí a chtějí toho více, ale pořád nám jde u toho globální, u to skupinu těch lidí a kolik se zde pohybuje. Výsledky máme první za ty 3 měsíce a vyšlo zde teda námi neočekávané číslo, že zde na těch vstupech prošlo do lesa zhruba 7 000 lidí za den, což je obrovské číslo. Toto číslo se veme za rok, vlastně se veme jedna z těch funkcí, což je sociální, a dál se dopracuje do těch funkcí, protože ten les má funkce další, což jsou hydrická, půdoochrana a další sběr plodin. A vznikne zde nějaká škála činností neprodukčních, což jsou vlastně věci, které se lidem dávají zadarmo a my chceme vlastně v rámci toho, že tady se staráme o ten les, propagovat to, že nejenom les dává dřevo, nejenom, že zde žijí ty zvířata, ale že zde je celá další škála jiných funkcí, které se zde nabízejí a lidé je od nás dostávají zadarmo a je zde vlastně to místo dobré pro život.